Hned na začátek si musíme ujasnit, co je to vlastně animovaný film. Nebo aspoň jak já animovaný film budu definovat v tomto videu. Jedná se o filmy, které šly do kin. Těch u DCčka bylo jenom 5. U těch animovaných, ne u všech, jo? Chápeme se, ne? Potom DC Original Movies, což jsou filmy, které šly na DVDčka, kazety, Blu-rayka, internet a televizní filmy. A kromě televizních filmů ještě potom parodie, ale pokud ty parodie jsou produkované přímo DCčkem a ne nějakou jinou společností. Do těch parodií by mohli zařadit třeba Teen Titans Go nebo Lego Batmana. V tomto videu se nebudou počítat seriály, na to možná natočím někdy nějaké další video, a krátkometrážní filmy. Těch je totiž tolik, že kdybych měl pozbírat všechny, tak se mi to nejspíš ani nikdy nepovede. Věřte mi, zkoušel jsem to, takže nebudu to dělat. Každopádně někdy u těch shortů, u těch krátkometrážních filmů, je ta definice celkem podivná, protože třeba takový Constantine House of Mystery, ten má 30 minut a je to zařazené v krátkometrážních filmech. Není to ultra dlouhý film, to rozhodně ne, ale je to vůbec krátkometrážní, jako je to takové celkem podivné, protože pak to máme třeba Batman Beyond the Movie, který má 40 minut a už je to zařazené jako normální film. No a pak to jsou crossovery s jinými postavami a ty budu počítat tak na půl. V případě, že DC je producentem těchto filmů, tak ano. Ale třeba takový Lego příběh, kde DCčko půjčilo jenom postavu Batmana, tak to se tady neobjeví, protože to není DC film. Oni tam jenom půjčili svoji postavu. Co ale budu počítat, je třeba Batman a Želvy Ninja, protože to produkuje přímo DCčko. Pro ty z vás, co vůbec netuší, o čem tady mluvím, tak DC produkuje neuvěřitelné množství animovaných filmů. A jak se je pokusíte sledovat, tak se v tom začnete ztrácet, pokud nejste dobře informovaní. A to z toho prostého důvodu, že těch filmů je prostě mnoho a nevíte, jak se na to koukat, jak co na sebe navazuje a je v tom prostě chaos. Aby se tohle nestalo vám, tak proto koukáte na to video, proto jsem tohle video natočil, abyste se v tom lépe orientovali a doufám, že se mi to povede, doufám, že se vám bude líbit. No a my jdeme na video. U DCčka je často skloňovaný pojem DC Animated Original Movies. Když budete hledat tento pojem, tak prvním filmem je Superman Doomsday, který je z roku 2007. Předtím ovšem vyšlo ještě 7 filmů, které nejsou v tomto započítané. Proč? To se nejsem úplně jistý. Podle mě to je proto, že ten pojem ještě neexistoval. Nevím, proč to tam nepřidali zpětně. Je to takové trošičku podivné, ale stalo se. Hned na začátku poruším svoje pravidlo. První animovaný film, který DC vytvořilo, je totiž Scooby-Doo meets Batman. Vyšlo to i v češtině jako Scooby-Doo a Batman. No a tohle neprodukuje mimo DCčko, ovšem chtěl jsem to zmínit, protože prostě je to jako kdyby první animovaný film DCčka. Takže to tady prostě je, ale je to snad poprvé a naposled, co jsem tohle pravidlo porušil. Abychom se ve filmech lépe vyznali, tak si je rozstřídíme do jednotlivých vesmírů. Teďka tady máme 3 zásadní DC univerzy. První je DC Animated Universe, překvapivě. Druhý je DC Animated Movie Universe. Jak se z názvu zdá, tak by mělo jít pravděpodobně jenom o filmy a neměly by tam vůbec být seriály. Ovšem, to není tak úplně pravda. A za třetí tady máme DC Tomorrowverse. Jemuž se taky říká New DC Animated Movie Universe. To už je ale hodně dlouhý název. Každopádně Tomorrowverse taky není moc dobrý název, protože je to pojmenované po prvním filmu z tohoto univerza, což byl Superman Man of Tomorrow. DC Animated Universe se skládá hlavně ze seriálu, ale ty nás v tomto videu nezajímají. Ovšem jedním z filmů tohoto světa je úplně první DC animovaný film, když teda nepočítáme toho Scooby-Doo. Tento film šel dokonce v roce 1993 do kin. Tím filmem je Batman a Phantom. Podle mě absolutně skvělý film, na který byste se všichni měli podívat. Každopádně pak tu máme 5 televizních filmů, což jsou složeniny epizod z těch seriálů, co do toho univerza patří, a pro televizi to spáceli do nějakých filmů. Těmi filmy jsou Superman Son of Krypton, Batman Superman Movie, Batman Beyond the Movie, Justice League Secret Origins a Justice League Starcrossed. A pak tu samozřejmě máme ještě nějaké ty klasické originální filmy od DCčka. Těmi filmy jsou Batman and Mr. Freeze Sub-Zero, vyšlo to i v češtině jako Batman a Mr. Freeze Super Nula. Potom Batman Beyond Return of the Joker. V češtině to má velmi podivný název, Batman pokračuje, návrat Jokera.
potom Batman Mystery of Batwoman, Batman zahrada Batwoman, Superman Brainiac Attacks, Batman and Harley Quinn, Batman a Harley Quinn a nakonec Justice League vs. Fatal Five. Ovšem DC Animated Universe má problém s posledními třemi těmi filmy. Brainiac Attacks, sám režisér se k tomuto filmu vyjádřil, že nepatří do DC Animated Universe, i přesto, že všichni herci zůstali a i animace zůstala stejná, nenarušuje to žádný děj, ale podle něho to tam nepatří. Každopádně, vy si můžete myslet cokoliv jiného, já si myslím, že to tam patří, protože není žádný důvod, proč by to tam nemělo patřit. A pak tu máme poslední dva filmy, Batman and Harley Quinn a Justice League vs. Fatal Five. Těmto dvou filmům, které vznikly až o mnoho let později než všechny ostatní, tak tam se tvůrci jako tak nějak dohadují, jestli tam patří nebo ne, a nakonec řekli, fanoušci, vyberte si. Vy byste ale asi rádi věděli, na které z těchto filmů byste se měli podívat. Tak, nejlepší jsou podle mě, jak už jsem říkal, Batman a Phantom, to je absolutní fenomén. A pak je to třeba ten Batman Superman movie, který mi přišel dost dobrý. Pak pouze 40-minutový Batman Beyond the Movie, na kterou se určitě podívejte, protože není to klasický Batman, Batmanem není ani Bruce Wayne, ale je to velmi kvalitní, velmi dobré, velmi zajímavé. Myslím si, že pokud vás zajímají komiksy Batman superhrdinové, mohlo by se vám to líbit. Dalším velkým univerzem je DC Animated Movie Universe. To začalo filmem Flashpoint, respektive Justice League Flashpoint Paradox, v češtině Liga spravedlivých záchrana světa. Tento film měl být původně samostatným. To se ovšem nestalo a na konci filmu Flash vytvoří novou realitu a tou realitou je DC Animated Movie Universe. Tato realita má 15 základních filmů plus Constantine City of Demons. To je velmi zajímavý materiál, protože to původně měl být film. Potom se teda tvůrci řekli, že to bude seriál, který bude mít každá epizoda pár minut. Vyšlo 5 dílů, což tvoří 30 minut celkového filmu. Pak se řekli, že to zase splácají do filmu a udělali film. Takže první 30 minut jste mohli vidět v seriálu a potom i s těmi prvními 30 minutama plus hodina vyšel film. Dobře, tak teď jsme na 16 filmech. Někde se ovšem uvádí, že tam je 17 filmů. Což je tak nějak pravda, protože je tady film Death and Return of Superman, což je spojení filmu Death of Superman a Reign of Superman. Ta druhá půlka vyšla je v češtině jako Éra Supermanu. Pak teda ještě existují dva komiksy, ale těma se tady dneska taky nebudeme zabývat, takže popojedeme. DC Animated Movie Universe má trošku problém s pořadím, v jakém se ty filmy mají odehrávat. Není to nic zásadního. Upřímně, jak když jsem to sledoval v tom pořadí, v jakém to vycházelo, tak jsem si ničeho moc nevšiml. Ovšem v popisku vám nechám odkaz na týpka, který tohleto rozebírá víc, pokud by vás to zajímalo. Vyhlášení nejlepších filmů z DC Animated Movie Universe. Těmito filmy jsou Flashpoint, Justice League vs. Teen Titans, tam je méně boje, více dialogů a je to super. A potom ten dvojdílný Death and Return of Superman, který mě poměrně rozbavil. Oba dva ty díly jsou fajn. A když se teďka vrátíme k té kontinuitě, poslední film tohoto vesmíru, Justice League Dark Apocalypse War, tak ten končí vlastním Flashpointem. Flash otevře novou realitu a vznikne New DC Animated Movie Universe. Wow, jak kreativní název. Koho by to napadlo, že můžu vymyslet něco tak sofistikovaného? Každopádně je tady ještě ten druhý název, aby to bylo víc matoucí, ale to není o moc lepší, protože DC Tomorrowverse, no nevím. Každopádně, Tomorrowverse nám ještě stále funguje, nyní obsahuje 6 filmů a letos 25.7. nám dorazí 7. Ještě bychom mohli započítat jeden film, vyšla totiž spojená verze filmu Batman Long Halloween Part 1 a Part 2. Stejně jako předchozí dva univerzy si i tenhle drží ve všech filmech jeden rozeznatelný styl animace. Ovšem tady s tím má hodně lidí problém, protože ta animace vypadá celkem líně a má velmi tlusté černé okraje u těch postav a je to někdy vážně divné. Ale já jsem si po zhlédnutí prvního filmu na to celkem zvykl a teď už s tím nemám žádný problém. Každopádně New DC Animated Movie Universe se zatím moc nedaří a ty filmy většinou nejsou žádná pecka. Takže kdybych měl vypíchnout jeden, tak Batman Long Halloween je celkem fajn.
Ovšem je tady problém s tím, že prostě na ten komik se nedá dosáhnout, takže než si pustíte tenhle film, přečtěte si radši komiks, který vyšel i v češtině, dokonce dvakrát, takže tak no. Teď, když jsme vyčerpali velké vesmíry, se vrhneme na samostatné filmy. To, že jsou ale samostatné, ještě neznamená, že je nemůžeme nějak rozstřídit. Máme tady filmy, které mají nějakou spojitost se seriály nebo videohrami. Prvním takovým případem je Batman vs. Dracula, což je vlastně doplňující film k seriálu The Batman. V češtině Batman vítězí. Pak tu máme film Teen Titans Trouble in Tokyo, což je opět doplňující film k seriálu Teen Titans. Dále tady je film Batman Útok na Arkham, který už nedoplňuje seriál, ale videohru. Konkrétně celou sérii videoher. Následuje trojdílná série Batman Unlimited, což jsem nevěděl kam zařadit, ale těsně před prvním filmem z těch tří vyšel seriál, kdy každá z těch epizod má asi minutu, ale někam se to zařadit musel. Pak tady máme dva filmy s Batmanem jako Adamem Westem, ale animované, což je zvláštní. Prvním z nich je Návrat maskovaných křižáků, který šel dokonce do kin v roce 2016, a druhý je Batman vs. Two-Face. Vzpomínáte si, jak na začátku videa zmiňoval ten film Scooby-Doo? Tak v roce 2018 se Warneri rozhodli natočit crossover mezi seriály Scooby-Doo a Batman Brave and Bold. A vzniklo tohle. Možná znáte velký univerz DC Arrowverse. A teď si asi říkáte, počkat, tohle vůbec není animované, jak se na to mohlo přijít. No tak jsou tam nějaké animované věci. Je seriál Vixen, který byl potom splácen do jednoho filmu. Potom seriál Ray, který byl také splácen do jednoho filmu. Teď, když opustíme Arrowverse, tak tady máme Deathstroke, Knights and Dragons, což byl taky seriál a taky to spláceli do jednoho filmu. A ve finále jsem ještě na Wikipedii našel Aquaman King of Atlantis, což jsem všude jinde našel jenom jako minisérii na HBO. A že by existoval nějaký film, to jsem nějak nepostřehl. Každopádně je možné, že to taky existuje, ale... Tady z téhleté podivné sbírky bych doporučil hlavně Batman vs. Dracula. Pokud teda chcete vidět, jak Batman bojuje s upírem, tak tohle je skvělá příležitost a je to celkem kvalitní. Dále tady máme duologie. Existuje vůbec to slovo? No, prostě je to série, která čítá přesně dva filmy. Tady bych zařadil třeba Green Lantern sérii, i když ne tak úplně. Oba dva tyto filmy mají stejné herce, stejnou animaci a vypadá to prostě stejně. Ovšem druhý díl porušuje tolik věcí, co se stalo v jedničce, že si nemyslím, že by to na sebe mělo navazovat. Dále je tady série Superman Batman. I přesto, že to je jedna série, tak není moc věcí, které by to naznačovaly. Herci sice zůstali stejní, ale animace se změnila. A na pochopení dvojky nepotřebujete znát vůbec jedničku. Jsou to tedy skoro úplně samostatné filmy. Další série, která už na sebe opravdu navazuje, je Liga spravedlivých. První díl Krize na dvou zemích, druhý díl Zání. To je opravdu regulární jednička a dvojka a není v tom žádný chyták. Nakonec tady mám Návrat temného rytíře, což je vlastně jeden film ve dvou. Ano, vyšlo to taky jako jeden delší film, ale klasicky máte prostě Návrat temného rytíře první část a Návrat temného rytíře druhou část. Což je přesně ten film, který bych vám z tohoto seznamu doporučil. Ale to je hlavně asi proto, že to je adaptace nejslavnějšího komiksu s Batmanem. Takže tady se toho asi nedá pokazit tolik, aby to potom bylo neoblíbené. No a teď ten zbytek. Tohle už tady jsou skutečně samostatné filmy, pro které nemusíte znát žádné souvislosti, protože na nic nenavazují. Jsou to opravdu jednodílné samostatné filmy. Všechny určitě říkat nebudu, ale pokusím se, abyste je alespoň všechny viděli na obrazovce. Pár jich ovšem přece jenom vypíchnu. Animovaná Wonder Woman je podle mě lepší než ta hraná. Sice Diana nemá charisma Gal Gadot, ale rozhodně zajímavá věc, doporučuji. Pak je tady Batman vs. Red Hood, v angličtině Under the Red Hood. A to je film, který se považuje za jeden nejlepší z DC animáků. Já s tímto názorem úplně nesouhlasím, ale většina lidí nejspíš ano, takže je tady v tom seznamu. Potom film Justice League Gods and Monsters a Superman Red Son jsou velmi zajímavý a odlišný pohled na naše oblíbené superhrdiny. Takže pokud chcete vidět nějaké alternativní příběhy, tohle je skvělá příležitost. Batman The Killing Joke, v češtině Batman vs. Joker, šel dokonce do kin, ale komiks je nesrovnatelně lepší. Stejně jako u Batmana Rock 1. Spíše si přečtěte ten komiks, obojí vyšlo v češtině, než se koukat na tyhle animáky.
Catwoman Hunted a Batman Ninja je pro milovníky anime, protože jsou to anime, co jste čekali. Pak jsou tady třeba Super Pets, což je poslední animovaný film od DC, který šel do kin, ale za moc nestojí, takže no to úplně nedoporučuji se koukat, pokud je vám víc jak 6 let. Teď se konečně vrhneme na ty parodie. No dobře, oni to nejsou úplně vždycky parodie, oni to jsou někdy jenom velmi zdětinční superhrdinové, aby se na to mohli koukat úplně malé děti, ale já tomu prostě budu říkat parodie, protože tohle je moje video na mojem kanále a já si tady můžu říkat, co chci. Takže tady tyhle ty parodie mám rozdělené na 3 skupiny. První jsem nazval Lego. Ano, přesně tohle Lego. Jako první film vyšel Lego Batman. Ale ne tenhle ten Batman. Jo, tenhle Batman. Že jste o něm nikdy neslyšeli? Tak to buďte rádi, protože opravdu není dobrý a nedoporučuji se na něj koukat. No, kdyby to byl řekl, on existuje celý Lego DC Universe, který má celkem 7 filmů, a když je to hodně dětské, tak některé pomrknutí na komiksy jsou vtipné podle mě i pro dospělého člověka, pokud teda zná ty komiksy. Potom následuje již zmíněný mnohem lepší Lego Batman, který je podle mě parádní, a na závěr je tu dvoudílná série, která měla původně pokračovat, ale nakonec se to nějak rozpadlo. První díl je Batman Family Matters a druhý je Shazam Magic and Monsters. Tyhle dva filmy jsem viděl, ale byly tak průměrné, že si vůbec nic nepamatuju. A máme tady další skupinu, která se nám tak nějak prolíná s tou první. A tou skupinou jsou DC Superhero Girls. Začneme tedy Lego DC Superhero Girls. Tato série má 2 filmy a v životě jsem nic z toho neviděl, takže vám vůbec neřeknu, jaké to je. Pak nám teda v roce 2015 začala vycházet seriál, který už teda není Lego. Každopádně seriály tady vůbec neřešíme, takže důležité je, že k tomu vyšly 4 filmy, z nich jsem opět žádný neviděl. Takže vám opět k tomu vůbec nic neřeknu. Jsem tady úplně zbytečný v tomhle. Každopádně, pak se celý tenhle ten univerz restartoval a v roce 2019 vyšel další seriál, který nás opět nezajímá, ale splácení na několika epizod z tohoto seriálu stvořila film jménem DC Superhero Girls Sweet Justice. Pak tam vyšel ještě jeden original movie, což je crossover s Teen Titans Go. A tímto se propojeme do třetí skupiny a jak asi tušíte, tou skupinou jsou Teen Titans Go. Ti měli nejdřív seriál, pak měli jeden film. Ve druhém filmu potkali seriálové Teen Titans. Ve třetím koukali na basket a ve čtvrtém se potkali s DC Superhero Girls. To je ten film, o kterém jsem teďka mluvil. No a tohle by byly všechny animované filmy od DCčka. Abych to nějak zhrnul, tak momentálně DC vydalo, když nepočítáme toho prvního Scooby-Doo, 89 originálních animovaných filmů a za měsíc vyjde 90. Potom vydalo 10 televizních filmů, což jsou teda pospojované epizody z různých seriálů a nakonec jsou tu 3 filmy, které spojily první a druhou část jednoho příběhu, jenž byl původně ve 2 filmech. A pokud byste chtěli vědět, jaké DC animáky jsou úplně nejoblíbenější, můžu vám doporučit mého oblíbeného Batmana a Fantoma, Batman Beyond the Movie je sice krátký, ale skvělý, Batman vs. Red Hood je všeobecně oblíbený, Návrat hrdinů klasika a na závěr skvělý Flashpoint. A jsme na konci videa. Já doufám, že se vám líbilo, že bylo třeba užitečné. Pokud teda jo, můžete dát palec nahoru, pokud ne, palec dolů. Klidně tam praskněte i ten odběr. To je ode mě vše, já se s váma loučím a zase někdy příště. Čau!